Já jsem Jirka, o, byl jsem původně taky frontendista, teda za nás se tomu ještě říkalo koder a dělali jsme všechno v tabulkách, protože to prostě bylo spolehlivý a fungovalo to i na Netscape 4 a jdu tady jenom, jenom, jenom bleskově projet nějaký, nějaký takový povídání, co, co, co vlastně my děláme nebo bychom měli dělat a jdu to tak jako prošpikovat nějakýma příkladama, které snad nebudou uh, úplně, úplně blbý. Kdyby, kdyby kdokoliv jste to v průběhu k tomu něco měl nebo, nebo vás něco napadlo, tak na mě klidně houkněte. Uh, super u UX je, na rozdíl třeba od cloudů nebo, nebo uh, uh, nebo SEA, že, že má nějakou izodefinici, definici a j, j, takže se nemusíme hádat, co to vlastně je. A, ta ta definice zní takhle, že User Experience Design se zabývá vnímáním a reakcemi osoby vyplývajících z používání nebo předpokládaného použití výrobku, systému nebo služby a zahrnuje všechny uh, uživatelovi emoce, názory, preference, vnímání, chování, psychické a fyzické reakce, ať už před, během nebo po použití. A, Tohle je nějaká obecná definice. Spousta lidí si myslí, že UX jako takový je úplný nesmysl z toho důvodu, že nejdou designovat zážitky. Zážitky samozřejmě nejdou designovat, ale můžeme se zabývat tím, aby pro nějaké ty emoce, nějaké ty zážitky jsme vytvořili podmínky a bylo pravděpodobnější, že se stanou tak, jak my zamýšlíme, pokud vůbec se nad tím někdo zamýšlí ve spoustě případech. Uh, proč proč, proč uh, tohle vlastně vzniklo? Uh, úplně prapůvodně uh, stačilo, stačilo, že nějaký web jenom fungoval, že jo? Prostě jenom jste se na něj dostali a bylo to OK. Potom uh, někdo potřeboval nějakou konkurenční výhodu, aby, se, aby byl lepší než ostatní, takže jeho, jeho web začal být nějak přístupný. A byl i argument v podstatě, pokud jste se na něj dostali z nějakých jiných prohlížečů tak uh, najednou, najednou, to začalo být zajímavější. Potom další krok v tomhle tom letom byla použitelnost, potom se začalo řešit, jak ty weby vypadají a teď jsme se dostali v podstatě, nebo už, my už tam nějakou delší dobu jsme, do fáze, kdy je potřeba řešit, uh, jaký, jaký, zážitek a jaký emoce to v lidech vyvolává, už jenom kvůli tomu, že, že podle nějakých nejnovějších stanfordských výzkumů nějakých 90 až 95% uh, veškerých obchodních rozhodnutí Vzhodnutí, který člověk dělá, jsou založený na emocích. A tenhle ten pán, to je Seth Gudin, to je uh, reklamní guru nebo marketingový guru, napsal knížku Všichni marketéři jsou lháři, kterou vám uh, vřele doporučuju. A v ní jedna kapitola, v které popisuje, uh, že uh, jeden výrobce skla, skleníček, uh, udělal takový, řekněme, trik, on to byl pokus, kdy uh, rozšířili, rozšířili, fámu, že uh, jejich série nových skleníček jsou designovaný přesně pro to, abyste si mohli vychutnat konkrétní víno. Takže že designují vinní skleničky přesně pro konkrétní víno. A tahle fáma se jim povedla rozšířit takovým způsobem, že lidi tomu začali věřit a že, že časem i uh, takový ty foodies a recenzenti začali normálně psát do komentářů, uh, do těch komentářových sloupků v novinách, uh, že uh, tahle ta restaurace není tak, tak jako top, jak se o ní říká, z toho důvodu, že na tohle víno nepodávají tyhle konkrétní skleničky. Když, když se na to dělali slepý testy, tak to byl samozřejmě nesmysl, že jo ty sklenička, sklenička nějak zásadně chuť vína neovlivní, nebo, nebo, alespoň ne, jako když máte správnou vinou skleničku samozřejmě. A to, co, to, co user experience designer v podstatě připravuje, jsou, jsou nějaké emoce, jako, jako zrovna třeba v tomhle případě, Kdy uh, Amazon, uh, jestli jste si někdo, nebo Amazon, pokud jste si od něj někdo koupil Kindle, tak uh, je, je taková zvláštní disciplína sama pro sebe, která se zabývá už jenom tím, aby člověk získal nějaké očekávání ještě před tím, než s tou danou věcí začne, začne pracovat. Takže když vám přišla takhle domů ta krabice s tím Kindlem a už jste se na něj těšili, museli jste to otevřít a místo, místo toho, aby tam napsali Open Here, tak tam napsali Once Upon a Time, jako v češtině bylo nebylo. A už v tu chvíli, oni to dělali z toho důvodu, že podle, podle nějakých výzkumů, už v tu chvíli vy jste si k tomu Kindlu začali budovat nějaký osobní vztah. Takže zatímco vy máte ten váš Kindle a, a ve chvíli, kdy se ho roz, rozsednete, tak se lidi skoro rozbrečejí a začnou to všude posílat na sociální sítě, že jako co teďka budou dělat, tak všichni ostatní mají jak úplně obyčejnou čtečku. A... Určitě takový nejznámější, nejprofláklejší případ a příklad je je prostě rozhraní iPhoneu, který přišlo jako se zásadní revolucí. A ty, ty interakce, které tam jsou, vycházejí vycházej z nějakého úplně přirozeného prostředí, který je v normálním životě. Je zatím zase spousta testů, spousta výzkumu, i když se říká, že Apple netestuje, ale Apple testuje velmi, velmi hodně. A díky tomu ty rozhraní jsou tak intuitivní, že když, když dáte iPhone do ruky čtyřletýmu dítěti, tak je po chvíli schopný ho samou ovládat, což je super. Akorát to má jeden háček, že uh, spousta lidí teď se hrozně zaměřuje na to, jak ty věci vypadají. Protože většinou ty funkční věci a ty slavné věci vypadají, vypadají velmi hezky. Tady je osm příkladů uh, aplikace. Která, má, která zobrazuje nějaký počasí, který je, který bude a všechny jsou strašně krásný, až na tu poslední. To je prostě úplně standardní systémová bublina, kterou iOS má. Je tam jeden zásadní háček všech těch prvních sedm těch krásných aplikací, které jsou sice hrozně efektní, vůbec neplnějí nějaký cíl, který od toho ten člověk může mít to plní jenom ta poslední ošklivá aplikace, která vám prostě ve chvíli, kdy hrozí, že ten den nebo příští den bude pršet, tak vám vyskočí bublina aktivně sama od sebe a ne, že si musíte spouštět nějakou krásnou aplikaci, ale vyskočí vám bublina a tam vám řekne že zítra, byste si měli vzít deštník. To je jediná z těch aplikací, která řeší nějaký skutečný problém. Ty ostatní jsou jenom hezký. K tomu došlo z toho důvodu, že, že v tuhle chvíli se spousta lidí zabývá hlavně tím, jak to vypadá. A když se baví o UX, nebo o designu obecně, tak se baví o tom, jaký je vzhled, jaká je forma. Ale design jako takový nebo ten designářský proces není jenom o tom a to, mnohem, co je tam mnohem důležitější, jsou ty cíle a jsou funkce, které to plní. Takže v celém tom designářském procesu musí být nejdřív na začátku nějaký výzkum, potom musí být nějaká tvorba koncepce, potom teprve nějaký vizuální návrh, který je jenom maličký, maličká výseč celého toho procesu a potom je nějaký testování. To určitě všichni víte. Já bleskově projedu uh, ty jednotlivé fáze, proč se dělají a jak by se zhruba měly dělat. Uh, výzkum, user experience designer, uh, Dělá kvůli tomu, aby se, aby se o tom klientovi, aby se o tom projektu dozvěděl co nejvíc. Zní to, zní to úplně banálně, ale často i největší firmy, i, i top lidi v největších firmách dost často neumějí odpovědět na úplně základní otázky, jako co jste za firmu, proč děláte to, co děláte, komu to prodáváte, proč by ho to mělo zajímat, proč by se neměl koupit něco jiného. A z těchto těch základních věcí teprve ty ostatní vyplývají. Ve chvíli, kdy vy přijdete za klientem, nebo my přijdeme za klientem a on začne říkat, že bych chtěl už, a začne bavit, začne mluvit o nějakým konkrétním řešení, protože takhle, takhle ho třeba mají ostatní, tak se můžete dostat k tomu, že uh, budete jenom papouškovat po tom, co někdo jiný udělal, a vlastně nebudete navrhovat řešení na ten jeho problém. Nejdřív je potřeba identifikovat ten problém. Můžete dopadnout jako v takovém případě, který já říkám klientům ve chvíli, kdy přesně už přijdou s nějakým řešením toho, co, co chtějí, aby my jsme realizovali, a přesně si myslí, že se to spraví jenom tím, že se na to udělá nějaký hezký obrázek. Je to příklad o, o manželovi a manželce. Manžel, manželce kouká přes rameno, jak připravuje strudel, a ona, ona uhněte to těsto, rozválí ho na té pracovní desce dá tam tu jablečnou směs, celý ten, celý ten štrůdl zaplete, nakonec ohne oba dva konce a ty uřízne. A on se jí zeptá, všemu tomu rozumím, nechápu jednu jedinou věc, proč si uřezávala ty konce. A ona řekne, já nevím, mě to takhle neučila maminka. A potom, když jsou u tchíně, tak on kouká přes rameno té tchyni a ta tchyně zase rozválí těsto, dá tam tu směs, zabalí to, ohne konce a uřízne. Je. A on se zeptá, maminko, můžete mi prosím vás říct, proč jste uřízla ty konce? A ona, ona mu odpoví, no to je kvůli tomu, že já mám krátkej plech. Takže pokud, pokud budete úplně slepě dědit nějaký, ně, nějaký věci, nějaký postupy, protože takhle se to prostě dělá, tak uh, můžete zdědit nehezký věci a vlastně ten výsledek, který kterýmu se dopracujete, může být úplně něco jiného, než vlastně ve, ve skutečnosti chcete nebo můžete mít. A tohle je nějaký jako vtipný příběh z něčí kuchyně, to se nás až tak netýká, ale v případě, že byste, že by, že by jsme šli k nějakým high -end, technologiím, high -end technologiím a učili se o těch nejlepších a chtěli si tady teďka udělat nějaký vesmírný centrum a chtěli jsme poslat raketoplán do vesmíru, tak se koukneme, kde teďka skončila NASA a vezmeme ty plány jejich, jejich raketoplánů, který, který mají teďka k dispozici a bylo by to super, měli bychom vyhráno, akorát má to jeden zásadní háček, a to, že velikost a tvar těchto raketoplánů je, má, má zásadní limit, a ten je daný těma nosnými raketama, který, který má. A uh, velikost těch nosných raket uh, je limitovaná tím, že když je vyráběli, tak uh, oni je vyráběli dost daleko od toho místa, odkud ta, ty, ten raketoplán startoval, a museli je převíst vlakem. A vlak musí projet tunelem, a tunel. Má, má, má velikost danou rozvorem kolejnic a rozvor kolejnic je v podstatě historicky daný tím, když jezdili ještě povozy s koněma, tak aby se dva koně vešly vedle sebe. Takže pokud byste převzali nějaký plán, Aktuálního raketoplánu, tak v podstatě se limitujete tím, jak je široký konský zadek a z toho budete vycházet. To je v podstatě nějaké nějaký vaše zadání, z kterého jste vyšli a, a pracujete s ním. A zároveň dost často a můžete zjistit, že to, na čem pracujete, v podstatě není to, na čem pracujete. To, co děláte, to, co chcete. Super příklad je McDonald's. Který pro někoho je rychlý jídlo, pro někoho je to dobrý jídlo, pro někoho je to špatný jídlo, ale, ale to, to, co je ta základní hodnota McDonaldu jako značky, kterou si, kterou si už spoustu let udržuje a musí si ji chránit jako to klíčový, je jistota. A tohle, je, tohle je tetování mojí kamarádky Gilly, ona je digitální nomádka ještě než to začalo být trendy a začalo se tomu říkat digitální nomádství a procestovala, procestovala celý svět a má na, na lítku vytitovaný Big Mac. Já jsem se jí ptal, proč a ona říkala, že Big Mac je pro ní přesně symbol jistoty a stability, protože kdykoliv po celém světě cestujete a uvidíte rozsvícený logo McDonaldu, tak víte, že jste v nějaké civilizaci, víte, že když tam půjdete, budete tam mít po každý stejný standard a plus ještě navíc Big Mac je jediný jídlo, který má ve všech McDonaldech po celém světě úplně stejnou recepturu. Všechny ostatní jídla jsou udělané trošku nějak jinak. Takže McDonald není restaurace, v první řadě McDonald's není v první řadě fast food. To hlavní, proč tam lidi chodí, co je ten první myšlenkový pochod, když přemýšlí nad tím, že by šli do McDonaldu, je jistota. Je, že víte, co dostanete. Další, další fáze je koncepce. Koncepce, možná možná jako výstupy z koncepce, většinou znáte jako nějaký wireframe. Ve skutečnosti wireframe by neměl být ani tak. Uh, jako se normálně dělá, že, že prostě si sedne nějaký UX nebo UI designer a prostě nakreslí, jak by ten měl web měl přesně vypadat. Ve skutečnosti by to mělo probíhat podobně jako, jako tady. Tohle to je uh, fotka z uh, Muzea MIT v Bostonu, kde tohle jsou prototypy toho, jak by mohly vypadat Polaroidy, ve chvíli, kdy je vyvíjeli. V podstatě cílem, cílem celé fáze nějaké tvorby koncepce je, že v té, ve výzkumu jste si definovali, jaký je problém a ve fázi koncepce se snažíte zkoušet co nejvíc různých nápadů na řešení, jak ten problém vyřešit. A jde vám, jde vám o to vzít kterýkoliv nápad vás napadne, ověřit ho. Kdokoliv přijde s něčím zkusit to a zkoušet to rychle a zkoušet to bez nějaké pracnosti, protože zrovna vám jako vývojářům, a stejně tak grafikům, rozhodně nemusím říkat, kolik času to trvá potom, když se ty věci měnějí nebo když se, když se upravují potom za chodu. to ve chvíli, kdy, kdy byste, byste to jenom měli čmárat na úbrousek a měli nakreslit spoustu variant, tak. To jde snadno, jde to levně a můžete se z toho poučit úplně stejně. Hlavně můžete dojít k nějakým novým zajímavým nápadům, jako třeba v tomto případě. Tohle je lampa Philips Wake Up Light. Philips je hodně vyhlášený tím, že hodně inovuje a hodně, hodně se inovacemi zabývá. Oni si nedali jako zadání uděláme lepší lampu, oni si dali jako zadání zlepšíme našim zákazníkům jejich všední den a zjišťovali od nich. Ten ten problém, s kterým pracovali, bylo, co jim v jejich každým, každodenním životě nejvíc vadí, co je, co, co je nejvíc štve. A zjistili, že nejčastěji to je, že musí ráno vstávat a že to je nepříjemný. Že prostě tam začne řvát ten budík a je to prostě protivný. Ale zároveň zároveň spoustou, spoustou různých pokusů vyskoumali, že ve chvíli, kdy je víkend, a pomalu se rozsvěcí to světlo a začnou zpívat ptáčci a oni se pomaličku probouzejí, tak je to vlastně docela fajn. A proto navrhli tuhle tu lampu, do kterých si jednak dáte nabíjet mobil, z něj, z něj, to sosá vaše MP3 a když si nastavíte, že chcete být zůru třeba v 8, možná to teďka znáte, už je, už je spousta, na tomhle základě už je spousta různých aplikací do mobilu, tak když si nastavíte, že chcete zbudit v 8, tak od 7 se ta lampa začne pomalu rozsvěcet a začne pomalu zesilovat nějakou, nějaký zvukovou, nějakou zvukovou stopu, kterou tam dáte třeba právě ty ptáčky. Na tohle by nepřišli, kdyby se fakt nebáli experimentovat a zároveň kdyby to neskoušeli úplně na začátku přesně s nějakýma, s nějakýma papírovými krabicama nebo náčetkama na ubrousku, tak by prostě k takhle odvážnímu konceptu v té době pravděpodobně ani nepřišli. Zároveň tím můžete ověřovat přesně teze. To je spousty lidí. Když, když, nevím, jak moc třeba jednáte s klientama, ale my od nich slýcháme spoustu, spoustu různých hypotéz, které jsou ničím nepodložené a jsou to prostě nějaké subjektivní pocity. A svým způsobem i my, jako, jako designéři, jako profesionálové, cokoliv mi řekneme, v podstatě jsou taky jenom hypotézy. OK, mají nějaký, řekněme, expertnější základ, ale to neznamená, že by byly o něco, o něco zásadně validnější. A strašně často se setkávám s tím, že spousta klientů chápe to, UX jako použitelnost. A v podstatě v těch, v těch případech můžete vyzkoušet i tu jejich použitelnou variantu, nebo byste měli vyzkoušet i tu jejich použitelnou variantu, ale zároveň, zároveň zkoušet i nějaký, který vám vlastně budou dávat nějaký překážky, pokud vás napadá jaký a hlavně z jakého důvodu. Ta efektivita a použitelnost není vždycky to nejdůležitější. Je, je, je to super ve chvíli, kdy máte nějakou, nějakou Excelovou tabulku, kterou potřebujete rychle dopsat, vypočítat, vygenerovat graf někomu to poslat, ale uh, není, to, není to případ uh, úplně všeho softwaru nebo všech interakcí, se kterými se setkáváme. Uh, úplně nejlepší příklad tohohle jsou počítačové hry. Protože počítačový hry v podstatě tam od začátku do konce si... Uh, jednak ten cíl sám o sobě není nějak, většinou nějaký cíl, který by vám v, jako ve vašem osobním životě nějak pomohl. A i k tomuhle cíli, který je úplně virtuální, si házíte spoustu překážek ve formě nějakých logických kvízů, uh, policajtů, emzáků, milionů věcí, který, a dá, dáváte si sami do cesty nějaký překážky a to je v podstatě ta samotná zábava ta hra musí být použitelná, ale v podstatě použitelnost celková a efektivita toho softwaru není zase až tak zásadní. Kdyby, kdybyste dělali hru, která by měla být naprosto efektivní a použitelná, tak bude vypadat zhruba takhle. Budete mít tlačítko zachránit princeznu, klikněte na něj, zachránili jste princeznu a máte hotovo. Což by byla asi ta největší nuda, kterou byste kdy hráli a vlastně byste ani nikdo nešel ven, protože to vůbec nedává žádný smysl. Na tomhle základě v univerzitě v Darmštatu dělali, zkoušeli, jak vylepšit nějaké zařízení, o kterých si myslejí, že vlastně už je tak samo o sobě tak zažitý a dokonalý, že už ani nevědí, jak ho vylepšit. A přesně metodou spoustou různých pokusů a různých variant zjistili, že pokud si chcete připravit čaj nebo kafe, tak Uh, ano, ten efektivní moderní způsob by byl, že byste v té v uh, kuchyňské lince měli zabudovaný ten automatický kávovar, tam byste zmáčkli jedno tlačítko, vypadl by vám ten hrníček, tam by se všechno udělalo a vy byste to mohli jenom pít, ale zjistili, že lidi to vlastně nebaví že pokud, pokud, by si mohli vybrat mezi standardní přípravou čaje a touhle přípravou čaje, tak to prostě pro ně není zajímavý, nemají tam ten zážitek. Ta příprava, pro ně v podstatě 50% a ta efektivita druhých 50%. Oni se jenom chtějí zbavit toho, co, co jim na přípravě čaje vadí, a to znamená, že, že ho přelouhujou nebo že musí hlídat, jakou ta voda má teplotu, ale zároveň to, to hraní si s tím čajem, to sypání toho čaje a tak, to, to je něco, co chtějí dělat a chtějí s tím být v kontaktu, protože je to obřad, který je toho součástí. A tak na závěr jedna z těch variant, ke který došli, byla, byla takový, řekněme, brčko s, a, se sítkem na čaj, do kterého jste nasypali ten čaj. Na, na vršku toho brčka jste nastavili, při jaké teplotě, jak dlouho se ten čaj má louhovat. Dali jste to do skleničky. Ta sklenička je, je, je důležitá kvůli tomu, abyste viděli, jak ten čaj se louhuje. A ve chvíli, kdy podle čidla, který bylo na spod toho brčka, byla ta voda připravená ve správné teplotě, tak to sítko sjelo do té vody, ten čaj se louhoval po tu dobu, pro kterou měl a zase vyjelo nad hladinu. Takže to, co ty lidi na tom bavilo, to zařízení dělalo, nebo, nebo respektive nedělalo, a to, co na tom ty lidi štvalo a čemu se chtěli jako bránit a nechtěli se tím zabývat, tak to zařizovalo za ně. A k tomuhle by pravděpodobně vůbec nedošli, zase kdyby neskoušeli spoustu různých variant. Uh, lidi ve většině případů ze začátku se strašně štítí toho, že by měli experimentovat, ověřovat všechno a, a hlavně, hlavně ty výsledky vyhazovat. My jsme tady tak jako naučení, že dělat věci špatně, je špatně, ale vlastně v tuhle tu chvíli tahle fáze je k tomu, aby jsme toho rozkoušeli úplně co nejvíc nás napadne. A když zjistíme, že něco je blbost, tak je to super. Tak je to, není to ztracený čas, je to jenom, ověřili jsme si jednu cestu a řekli jsme si, že, že tudy to nemá smysl, ale určitě se z toho poučíte, nebo, nebo tam je nějaká, nějaký detail, který vás na tom bude bavit a třeba ho použijete v tom finálním řešení. Pak je ten vizuální návrh ve chvíli, kdy ty předchozí fáze, které jsou mnohem důležitější a které jsou to podstatné, ve chvíli, kdy tohle je vyřešené a je to vyřešený dobře, tak vizuální návrh je v podstatě jenom nějaký vybarování omalovánek, když to jako zjednoduším. Je to fakt jenom třešínka na dortu. Jako příklad podložení téhle hypotézy je tady Google Image Labeler. Nevím, jestli pravděpodobně asi spousta z vás ho zná. Je to Google byl, Google byl v situaci, kdy zjistil, že má obrovskou databázi obrázků, ale že s nima v té době ještě neuměl pracovat automaticky. A proto si udělali takový malý laboratorní projekt, ve kterém anonymně spojili dva lidi. Nikdo nevěděl, s kým je zrovna spojený. Těm se zobrazil stejný obrázek, a oni psali klíčové slova, které je napadají, když se na ten obrázek koukají. Takže když jste, když jste koukali na tenhle obrázek, tak prostě je tam, je tam muž, černá barva, vidíte obličej, vlasy, prostě fakt věci, které vás napadají. Ve chvíli, kdy jste, kdy jste typli stejné slovo, tak oni si ho uložili k tomu obrázku, jakože je to slovo, který ten obrázek popisuje. Když si představíte, že by tohle to měli dělat ručně, nebo by to měli dělat bez takového procesu, u kterého vymysleli nějaký ten zážitek a nadizajnovali nějaký ten zážitek, jakože spousta, spousta lidí tuhle hru hrálo, tak byste museli najmout úplně obrovskou armádu Indů, která by prostě úplně vyhořela na tom, že prostě by tagovali nějaký obrázky. To by nedávalo vůbec žádný smysl. Super příklad je Blesk, blesk je naprosto odporný, je ošklivý, nedá se na ní koukat, je plný úplně typografických zvěrstev, ale ty lidi, kteří ho dělají, jsou velmi dobrý grafici a vědí, co dělají. A jakkoliv, jakkoliv to není hezký na pohled, jakkoliv ta forma je prostě odporná, tak ten design je skvělý. A plní přesně ty cíle, který blesk má. A proto je, pro, proto je to nejčtenější časopis v podstatě u nás nebo magazín. Uh, je to z toho důvodu, že, a vy vidíte to třeba i na, na nějakých, uh, na nějakých uh, letácích uh, diskontů a tak, že ty letáky mají vypadat, jako že jsou udělané strašně rychle a mají vypadat levně to ve vás zbuzuje ten pocit, tím, tím se naladíte na to, že ty ceny tam budou nízký. Což je přesně i, i jejich případ. Oni chtějí, aby to bylo šokující, aby to bylo jakože je to rychlé, aby to mluvilo jazykem tý jejich cílovky. A je to, je, je to důležité. Kdyby tohle to bylo krásně designérsky udělané, tak by těm zprávám v podstatě nikdo nevěřil a vypadaly, vy, vypadaly by úplně absurdně. Na závěr je nějaké testování. Testování určitě znáte. Není potřeba to představovat, kdo netestuje, tak je to v podstatě, jako kdyby kuchař po sobě ne, vůbec neochutnával jídlo, když, když ho vydává. A co, je, co je potřeba zdůraznit, že testování není, není, není k tomu, aby se všichni sešli a jenom si jako očkrtali, že to udělali dobře a, a šli pryč. Testování slouží k tomu, abyste fakt aktivně zjišťovali, Uh, jestli ta věc funguje a snažili se ty nedostatky na ní aktivně najít. Já chápu, že vás developery uh, nebo vás frontendisty to ve spoustě případů musí strašně štvát, že se ty věci potom můžou předělávat, ale ty, ty lidi, kteří na tom dělali před váma, tu práci nemuseli nutně odfláknout. A i když uh, tam je nějaká chyba nebo ta věc nefunguje, nemusíte vůbec znamenat, že někdo udělal nějakou chybu. Uh, jako příklad je tady Mercedes. Mercedes uh, designoval, ne, nevím do jaký míry je to Urban Legend, ale je to v jedné poměrně, poměrně známý a renomovaný knížce jako příklad, kdy Mercedes uh, designoval novou řadu uh, jejich luxusních aut a nadspali do něj, udělali takovou jako úplně revoluční řadu, do které nadspali všechny ty technologie, které do té doby si slili a tohleto auto bylo úplně super v testech. Bylo bezpečný, bylo mnohem ekologičtější, bylo mnohem úspornější a pravděpodobně i levnější na výrobu. Ale když to zkoušeli s reálnýma lidma a měli nějaký vzorek, tak zjistili, že těm lidem to auto nepřijde bezpečný. A u toho oni nezůstali, protože bezpečný fakticky bylo, a bylo mnohem bezpečnější. A tak zjišťovali, proč si to ty lidi myslejí. A zjistili, že jediný důvod, proč těm lidem to auto nepřijde tak bezpečný, jako ty předchozí, bylo, že když zabouchnete dveře, tak to nevydá hlasitý dunivý zvuk. Jakože nemáte pocit toho, že to je prostě těžký, robustní auto. Ze stejného, ze stejného, důvodu, oni najali sound, sound designéra a prostě vyladili, vyladili, pracně, úplně samoučelně, aby se to zabouchovalo hlasitě a mělo to ten dunivý zvuk. Ze stejného důvodu třeba, uh, málo kdo to ví, ale vysavače umějí být strašně tichý, ale lidi pak mají pocit, že jsou nevýkonní, takže si je nekupují, takže se dělají zase hlasitý. Nedává to absolutně žádný smysl. A ty úpravy, které vám přijdou zpětně z testování v dost případech na první pohled můžou vypadat úplně nesmyslně. Ale ve spoustě případech nějaký smysl dávají. A prostě je to nevypočitatelný a takový ten efekt je. Takže to co, to, co my user experience designéři děláme, je, že se nejdřív snažíme pochopit ten problém pak se snažíme oskoušet co nejvíc variant toho, jak by ten problém šel řešit a v tu chvíli nám i hodně pomůže, když nám do toho budete kecat. Pokud máte ve firmě nějakého user experience designéra, měl by s váma o tom komunikovat asi ne úplně od začátku, u toho výzkumu to asi nemá úplně zásadní dopad, ale u té koncepce už by mu určitě pomohlo, pokud mu budete dávat pokud mu budete dávat nějaký info, jak, jaký jsou možnosti. A pak je tam nějaký dohled nad tím vizuálním návrhem, u kterého v první řadě jde o to, jak to vypadá, teda jak to funguje, ne jak to vypadá, to jak to vypadá už je jenom nějaká třešnička na dortu a na konci to testujeme kvůli tomu, aby jsme prostě zjistili, jestli celá ta věc funguje bez ohledu na to, jestli my jsme ji fakticky udělali dobře nebo ne. Tak tohle my děláme.